prostě by to chtělo jako zapnout nahrávání. Je zapnout nahrávání? Není. Je? No tak je. To zapínám. Čau! To bylo tlesknutí. Dneska je neděle. Dneska je toto druhé video z toho chytání, co jsme vám slibovali. Včera vyšlo to info, takže máte v kartě právě. Tam. Ano. Že se vám ozýváme dneska v neděli, protože včera, když jsme vylezli ven, tak už byla úplně tma, jak že uděláme blik a uvidíte, že byla, uvidíte, jaká by byla tma, kdybychom to otočili, že blik. Ano, přesně. Má asi nějaká taková, takže zpátky, děkuji. Jo, nejde lepší. Je to lepší, přesně tak. A povíme se stát naše shiny. Prvně může začít teda Ondra, přišli nám shiny a udělá zároveň scream těch všech shiny, co právě má. Ok, takže já mám, hele, shiny 6 jsem chytil. První tu mám Amru, Raihorna, Electabuzzle, Magikarpa a dva Magmary. A ty? Když nevypadá mobil, tak bych to hned zjistila. Klasika. Já mám 5 shiny a chytla se si Piplapa, Porygona, Magmara, Magikarpa a Magikarpa. A my se právě nacházíme v takovém parku, co tady máme. Ano. Protože tady je hodně velký spawn Pokémonů a to je good as fuck. Jo, a povíme si všechny special researche. No, ano. Jak jsme ve včerejším videu zmiňovali, tak jste si mohli koupit tiket. Ano. Za 20 korun. A tento tiket obsahuje 4 stránky úkolů. V prvním máte chytit 15 Piplapů, máte tady screen, nebo se samozřejmě 15 Aber a 15 Raihornů. V druhém máte chytit 15 Weedlů, 15 Ghastlyů a 15... Aber? Ne, to bylo v prvním. Weedl, Ghastly a Raihorn. Ne, to bylo v prvním. Se pomenu, co mám koměl ty shiny. Weedl, Ghastly a... Magmar? Ne, ten je teď. Raihorn tam byl. A Seedota. Jo, Seedota tam byl, aj. Předtím máte chytit 15 Porygonů, 15 Charmandrů a 15... Porygon, Charmander a Raihorny? Ne, ti už byli jako první, vole. 15... Porygoní, Charmandry, teď jsem to plnila, vole, mám co. Porygoní, Charmandry a... Jdeme, Magikarp. 15 Porygonů, 15 Charmandrů a 15 Magikarpů a ve čtvrté máte chytit 15 Electabuzzů, 15 Magmarů a 15 Pokémonů. Přesně tak. Že odměny takové průměrné. 1500 XP. A také jste tam měli normální community dayové úkoly. Počkáme, já se napiju. Nebo tě brát blbě s tou kamerou? No, já se zvykaj. Že mají 202 youtubery. Lidko! Lul. Vajca. Vidím. No neber to, ne? Ale makáme, makáme. No. Ještě tak jako vsuvka, než Ondra najde ty researche v Today, tak za chycení Pokémona a dáte na ně X-Land máte 2400 XPček zhruba za ten X-Land. A měli jste tam úkoly, že transfer 20 Pokémonů, prodej 20 Pokémonů, chyť 12 rozdílných Pokémonů, ano to si pamatuju, a chyť 40 Pokémonů. Můžu říct, že to má pravidlo. Ano. A my jdeme chytat. Ano. Tak já to musím vypnout. Nechce možná nic říct? Ok, já už tady trochu do tím parkem. Ondra už jde za mnou, byl si u vchodu pro nějaké Pokémony. Já teda nechytám na svůj účet zatím. Chytám převážně na jeden. Chytám na mamčin účet. Protože má 38, prosím mě, jestli bych ji nějak jakože jela do té 40, že by to chtěla jako nějak zvládnout. Říká, že jako jo, že to vyšlo. A Ondra plánoval dát návrh tady na jeden Pokéstop, tak to taky uděláme. Ano. A co jestli mi to bude nevlastní? To netuším.
A když jste netušili, tak jak mě pronesu na stativu. Po tomhle videu se můžete v pondělí těšit na další vlog, protože tohle video vychází nejspíš v neděli a v pondělí by měl... Kde to video vychází? Tady tohle sto. Neděli. A to vychází před dalším pondělním vlogem, že? Budu vycházet ty dvě pondělí po sobě vlogy. Jo. Po tomhle videu jsem už to v pondělí 21. Jo, v pondělí 21. těšit na třetí vánoční vlog. Ve středu speciální vánoční věc. A 26. na speciální Minecraft. A jo. A nejdu vidět. Takže tohle zase vypínám. A se momentálně nechytám. Já mám za koho chytit dva piplapy. Kde tady mám za piplapy, vole? Potom někdy v budoucnosti, až bude merch, tak tady přejdeme tuhle tu řeku, tam ho schováme a když se sem přijde, tak bude mi merch. Nechceš přejít tady tamto jezírko? Přeplaveš. Doneseš tu loďku, co jste tam na ní jezdili. Nebo tam holky na ní jezdili přece. Jo, chápu. Tak to zavoláme spíš rovnou holky, ne? Ty už to mají. Jo, praxi. pravda. Jezírko v Cháru. Takže pokud se jako na to koukáte, vy dvě víte, ta, co sedí přímo za mnou a ta, co sedí přímo za ní. Ta, co sedí za mnou ve škole a ta, co sedí za ní. Já to nechci nijak zmiňovat jména, víš, jak aby neřekli. Tak, svat jsme najmou, že až bude merch, tak nám tady na to jezírko převezete ho, jo? Přes tu loď, na které jste tam jezdili. Nebudu říkat, kde, bylo to na mojí oslavě 2 roky po sobě na oslavě narozenin. Vím, že se tam ještě po mně házela propisku a jezdili jste tam jak dívě. Nejezdili, stali u břehu skoro. Jinak tady někde jsme tenkrát uvítávali 2. díl, má to právě v kartě. Naší nové série Pokémon GO začínáme od začátku. Byl to 2. díl. Korona, Ondra, Korona Lily vždy, navždy v našich srdcích. Momentálně se na ně aktivně moc nehraje. Ale kdybyste chtěli, tak jste si je mohli přidat, že jsme tam ukázali Fredkody. Někdy možná uděláme speciální díl, jak jsou na tom naše účty. Jsou na tom bídni. A to bychom mohli udělat zvlášť video. Protože máme Pokéstopy. Tak si napište do komentářů, že jestli byste chtěli takové video, kde tvoříme Pokéstopy, abyste viděli třeba, jak se to třeba dělá, nebo takhle. Jo, přesně. A jak to probíhá pak tím procesem, se vám budeme ozývat vlastně. Ano. Piplap! Nevíte, jako mám teď radost z každého piplapa, to už je 3. piplap dneska. Ještě mi chybí jeden teda. Bo to já jsem pořád na první stránce těch úkolů, víte? To je no toto bet. A teď vidíte třeba jenom mě do... Jenom nepůjdem slyšet. To je pohodě. Víš, ono tady na docela dost velkou dálku. Už to prokletí, jsem si všimnil, že tady na dost velkou dálku. No? Třeba takhle. Ano. Dívej, já to ukážu do videa. No. Jsme už obsadili poslední dva... Socha. Kdyby to mě nevidět. Takhle jsme už poslední dobu obsazujeme Pokéstopy, pravidelně. Že před Evolve, Evolve Jimmy. A Evolve. Jimmy, jo, sorry. Tady to úplně ne... Jo, tady je. Tady je hajzlík jeden. A udělám to asi z téhle strany, tu fotku. Okay. Takže já vás posadím sem a můžete se dívat, jak to budu dělat. Tam vidíte i ten mustek, ale... Je ten mustek? Tam? Jo, tam. Takže takhle tak. Yes. Tak. Budu hlídat během toho, co se tady budu chytat. Pardon. Nuká všechno jednou. Baze, můžete vidět raz, dva, tři... Počkej, já tu mám další piplapa. Krtel catch. Ondra zmizel. Tady jsem. To nikoho nezajímá. Ne. Jedna čárka, my si ozvem pak, je to ještě chcem mít nabité. Okay. Já to během obě dvě pauzy nabiju. Čus.
je 17, ježiš, tady je správně, víte mi chvilku. 17.07, jas, přesně, doufám, že jste to viděli, jak ne, tak je to váš problém. A my už jsme tady dole, za chvilku se budeme rozcházet, že čau čau, amigos. Muchas gracias, ano. A okay, od doby, co jsme se, já to jenom chytnu tady toho serota, od doby, co jsme nevěděli, jsem postoupila na druhou stránku, protože jsem si dala úspěšně hlu. Typovej, samozřejmě půlhodinovej, že objevil jsem tam jeden pipel, kterou jsem potřebovala a ostatní se mi neobjevili, protože už jsem nebyl místo na lor. Jo, bezva. No, každopádně, od doby, co jsme si neviděli, tak jsem si já chytla. Jo. Od doby, co jsme se neviděli, jsem si chytla dva shiny, tudíž shiny Porygona a Magikarpa, takže máte ty právě na vrce screen mých všech shiny. Já jsem si od té doby, co jsme se neviděli, chytil 8 shiny. Ano, nebo vůbec něco na radnici, jak když jste neměla dojít. Máš tam nějaký invent? Říkám, že ten vůbec zve na radnici. One night, that's how we do. 8 shiny jsem. Já teďka plním druhou stránku, teďka už jak skončil, jakoby už je po páté, jak skončilo to hlavní, tak tady jsou úplně všechny spawny, co můžou, takže už jsem si chytla dva vedly a jednoho vedla, sorry. A dohromady už mám dva vedly, no. Tři vedly, tak jsem se... Gasly to, jestli potřebuje zavět. To bude... Hej, a to vám musím říct. Mně se doma je před 20 minutama vylíhl 100% torčík. Vám musím ukázat. Ano, není žádné jako 90% bio. Je to 100%. Ano, je to 100%. 100% organu. Mohlo by to zaostřit. Ano, vidíte, torčík 100%. Vidět, už tam můžete vidět i tak, že jde na Evolve dneska. Se s vámi pro toto chytání, velmi krátké chytání, loučíme, nezapomeňte dát like, ano. Odběr na náš kanál. A pokud jste to dokoukali až sem, tak do komentářů napište Rhyhorn. Jo? Píše se to Rhyhorn, mám to právě na obrazovce. A přesně tak právě objevím. A Free 2000. A to nemusíte psát. Ale no, jestli jo, tak dostanete kapne srdíčko na komentář. Okay. Jinak nedostanete. Takže ten napíše pro mě a ten, kdo napíše to, co řekl všechno Ondra. A taky můžete jít. Už chybí jenom 10 odběratů do stovky, takže byste nám to dali jako takový předvánoční nebo vánoční dáreček, tak bychom byli jako šťastní. Takže asi hej. Můžete jít dát sova na náš, nebo spíš follow na náš Instagram. Ano, no taky můžete zabrouzat na náš Discord. Přesně tak. Občas tam vedou velmi zajímavé debaty. Ano, kolikrát jsme tam teďka dávali už, nebo jednou jsme tam dávali kod jednou na Among Us, že jsme hráli, takže jste se mohli připojit, hráli jsme tam pár s váma a bylo to dobrý. Ano. A to se dáváme na Instagram ty kody. Jep, takže popisek. Přesně tak. A uvidíme se u příštího videa, což bude zítra vlog. Jep, takže zítra. Čus! Jestli to stíhnu zestříhat, tak budu bohyně stříhání. Protože tolik videí, já tam mám Minecraft, musím to dělat, nebudu na den, co dělám dneska večer, budu tam mít na celý den vlog, budu tam mít tady tohlesto. A to už nemá chytěma rukama, jak motýlek, vole. Motýlku!